Takže čaute, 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 od mikrofonu vás zdraví Big Eyes. Dneska som tu s Ujom Teom, propadlý mačkovitý. Ja. A ako som ninja. Iba ninja, no ninja. Ako môžete vidieť, nachádzame sa v hre. Aké hry sa nachádzame, Teo? Nacházíme se ve standalone Red Orchestry 2 s názvem Rising Storm, který se od původní až na pár detailů a bugfixu od původně Red Orchestry 2 liší pouze tím, že se odehrává v Pacifiku, nikoliv v Evropě. Jo, ne na východnom frontě, ale v Pacifiku, jak povedal Ujo Teo. Takže místo Rusáků jsou to Američani, Američani, jedna pakáž, jo. A místo Skopčáků jsou tady Japonci. I když co se týče různých technické vyspělosti, techniky, recoilu zbraní a tak podobně, tak se mi spíš zdá, že Američani jsou reskinovaní Němci a Japonci jsou reskinovaní Rusáci, ale to je jedno. No, pro ty, co se s Red Orchestrou 2 ještě nesetkali, kterých myslím, že moc nebude vzhledem k tomu, v jakých brutálních výprodejích teď nedávno byla, bychom mohli zopakovat, co to vlastně Red Orchestra je. Je to masivní multiplayerová střílečka, děkuji pěkně, teď mi to roztrhalo nohy, ruce, všechno. Je to multiplayerová střílečka z pohledu z první osoby a z období první se teda, sakra, druhé světové války. Mimochodem Spawn 1, jo? Jo. Tak. Z pohledu první osoby, jinými slovy, vlastníma očima. A nevím, jestli by se dalo přímo říct, že je to simulátor, ale určitě je to hra velice připomínající realitu, tedy velice věrohodná. O věrohodnost se ztratila, žádný Call of Duty to není, tamhle po nás střílí minomety, to je v cajku, s tím se počítá. No. A já bych řekl, že bychom mohli začít postupovat, protože já jsem původně měl problém, my už tohle to natáčíme po druhý. A já jsem se původně naspawnoval jako squad leader a kreten, který se na mě pořád dokola spawnoval a nepochopil, že já nehraju, tak mě začal team killovat a začal mě navrhovat na vyhození a tak podobně. Tak, teď jsem jenom vykouknul a chcípnul se. Au. A jo. Já si zkusím změnit roli. Hele, už můžu být zase squad leader. Tak dobrý, teď už budu hrát. Jo, nebudeme stát na pláži a opalovat se, čo? Aha. Já si vezmu Tomigana, because Tomigana. Binocularus. Tak. Jak bychom popsali herní systém této hry? Takže máte několik herních módů, ale ve většině herních módů a na většině serverech se hrají módy, ve kterých jde o dobíjení. A v Rising Stormu obzvlášť. Tady vidíte pláž, je to, tuším, že Iwo Jima. Hrajeme na... Sakra, já tady chcípám, vůbec nevím proč. No ale, OK, to bude možná tím, že kecám a nehraju. Takže náplní hry je dobíjení, zabíjení, mrzačení a všechny ostatní výsady války. Teď se tady kouká... Aha, počkat, já jsem zapomněl, že natáčíš ty a ne já. OK. Teď jsem koukal na tým lídra, ten většinou jenom sedí u vysílačky a kulový dělá. Jo, to je oblíbená rola. Jo. A já jsem squad leader a mým úkolem je nechat na sebe spawnovat idioty, který teda, když se nepohnu, tak mě team killnou. Že jo, géniové. A... No. Dal bych se povedat, že... Ty tu? Že bych ho zabil? Ne. Můžem ti povedat, ale dal bych se povedat, že tato hra je extrémně náročná pre hráčov z toho hlediska, že pokud vás trafí a potom do ramena alebo do nějaké části, kde nemáte orgány, tak to kvázi prežijete a zafačujete se. Alebo keď se nezafačujete, tak umrete. Alebo keď vás trafí do nějakého orgánu alebo do nějaké slabiny, niečo normálně umre, tak fakt umrete. Takže všetci maniaci bojových simulátorů sa tu, jak som to povedal. V skutku, zatímco děti z Call of Duty budou zúriť jak? Budou zúriť a budou pořád mrtví.
No, mně osobně se tahle hra líbí takhle. Navzdory teda mnoha názorům se tady tu hru nemusíte moc učit a zároveň teda poskytuje určitou, řekněme, realitu, určitou, jak bych to řekl? Simulaci. Simulaci, přesně tak. Nebo simulaci, ono, těžký brát to jako simulaci, ale zase na druhou stranu věrohodnou. Prostě věrohodný pohled na válku. Vemte si už jenom to, co se stane, když vám bouchne pod nohama granát. Prostě vás roztrhá na kusy. Vypadá to velice věrohodně. Samotná střelba z různých těch zbraní, když teda to Migan je na můj styl trošičku moc přesný. Protože to byla tak blbě vyvážená. To byla původně paragánská zbraň a ta pažba, ta tam byla přidaná jakoby potom. Prostě uměle. Původní účel té zbraně je prostě, že jí měli paragáni bez pažby. Jo. Modely zbraní jsou velmi pěkně spravené. Ty vole, teda se to zachránilo. Jo. Celkové nabíjanie tých zbraní je tiež veľmi dobre vymyslené. Takže to znamená, že pokiaľ máte polovičný zásobník... Poď sa vypadá, Japončík. Ja viem. Pokiaľ máte polovičný zásobník, tak ho nevyhazujete, ale... Pokiaľ máte pušku, tak ho dobíjate jednotlivými nábojmi. Alebo pokiaľ máte vystrelané väčšie množstvo nábojov, viac ako 50%. Au. Teraz som ťa, ak ťa to roztrhalo. Super. Viac ako 50%, tak vám to zmení vlastne celý zásobník. Takže tých druhov nabíjaní tu je tu viacej než poviem u nejakého Call of Duty, kde stačíte Airco, nabíva to celý zásobník. Což o to, a hlavně všimněte si, máte v podstatě spoustu HUD elementů, který vás, řekněme, informují o všem možným, ale ty HUD elementy po chvilce zmizej, takže si je téčkem zobrazíte třeba znovu. Ale nemáte je zobrazený furt, stejně tak mapa. Jo. Mapu, když chcete celou mapu, tak žádný zvětšený minimapy. Ne, prostě se podíváte do mapy. A tak to má být. I když zase na druhou stranu, tohle je trošičku specifický případ, řekl bych. Řekl bych, že tohle je hodně daleko od army a hodně daleko od různých, no tak od Battlefieldu už vůbec, ale... Už zase krvácím. Great. Řekl bych, že bych to tady mohl trošku zasmoukařit. Aby do mě nestříleli Japončíci. Tak. Máme položený kouř. Hop. Tak. No jo, Teo, kde jsi? Já jsem tady v rohu, koukám na tebe. Běžíš směrem ke mně. A... Tam, co je ten kouř, tak tam jsem já a spawnuju se tady na mě. Když jsem běžel, tak mě to roztrhalo. Což je dobře, prostě úlohou squad leadera. Máte tady samozřejmě různé funkce. Počet lidí na jednu funkci je omezen, to znamená, že nemůžete mít na jedné mapě 20 plamenometčíků třeba. Tuším, že omezený nejsou pouze lidi, normálně ti řadoví vojáci s puškama. Tých mám 30. Tých můžeš mít klidně na plný tým. Co bychom ještě tak mohli povedat o této hře? Jo, co jsem to říkal, je to prostě takovej, řekl bych, ani ryba, ani rak, ani simulace, ani nějaká velká arkáda. Prostě je to přijatelný pro novýho hráče, jako samozřejmě. Budete si muset zvykat, že chcípáte víc, než je, řekněme, příjemný. Ale zase na druhou stranu, prostě do té hry nejsou tady žádný, v podstatě tady nejsou žádný obtížný ovládací prvky. V podstatě se tady v té hře nemáte co učit. Prostě vlezete do ní, trošku se rozkoukáte a hrajete. Musíte si prostě všimnout, musíte si akorát zvyknout na to, že když někde špatně vykouknete, tak za to zaplatíte životem a respawn tady trvá strašně dlouho. Skvělý, zase mě roztrhal. Jo, a mimochodem, hraje se tady na týmový body a ne na killy smrti. Smrti se vám ve skore vůbec neukazujou. To ne. Potom, že jednotlivé zbraně mají každá z nich
vlastně určitý. Vigazi, mohli bychom říct, jestli bychom tu léru doporučili. Jo, já určitě hej, za mě hej. Za mě taky hej. Již hlavní věc, tahle hra není drahá. Já bych řekl, že i teď, když už není ve slevě, tak stojí nějakých 10 euro, 20. No, tak. A za 20 euro, i když teda samotný Rising Storm je standalone, tak v současné době dostanete, tuším, že je to GOTY edice, no, která obsahuje Game of the Year, která obsahuje původní Red Orchestra 2 a k tomu ještě samotný standalone Rising Storm. Respektive ono je to dohromady, ale tak ta hra prostě byla vedena jako standalone. To znamená, mohli jste hrát Rising Storm a nemuseli jste přitom mít zakoupenou Red Orchestra. No, a teď si vemte, dobře, dejme tomu, i kdyby stála 30 euro a vidíte tu hru, prostě po grafické stránce je nádherná, po hratelnosti, po stránce hratelnosti je prostě úplně výborná. A teď si vemte třeba takový Call of Duty nebo Battlefield, který stojí 60 euro a to je jenom základ. A když chcete mít, dejme tomu ho i se všema datadiskama, tak jako Red Orchestra třeba se všema mapama, my máme třeba teď. Mimochodem já jsem měl za 4 eura, ale pš. Za 3,50. Za 3,50 jsem měl Red Orchestra i s tím, i s Rising Stormem. Jak jich to roztrhalo. No. A teď si vemte třeba, že Battlefield a Call of Duty stojí po 50 eurech. Jenom základ hry. Tak prostě to nejde tady tu hru nedoporučit. Prostě dostanete mnohem víc hry za mnohem méně peněz. Nebo ne mnohem víc, ale tak no. Řekněme, že jsem tady nenarazil na žádný takový bug, na jaký v Battlefieldu narážím běžně. Pro nás to zabilo. mě ne, já pořád žiju. Naspawnuj se na mě. Jestli jak? To jde, na squad leadera. Já mám jiného. Omega, teď mě to zabilo. Jo, stal jsem se obětí dělostřelectva. Takže na kterém si spawnu? No já jsem dal toho squad leadera. Jo. Špatný. No já. Mohli bychom něco povědat o vlastně levelování jednotlivých zbraní, že 50 levelů? To není tak zajímavý, ale spíš o třídách. No tak, jak to máme ty třídy? Mapoting, počkej, jak se sám sebe zabiju. Granátem. Nejlepší. Nejlepší. I will kill myself if you don't give me my ice cream. Bum. Já jsem se asi zabil. Teda já jsem se určitě zabil. Tak co máme volného za třídy? Machine gunner. Jo, mohli bychom promluvit o... Dobře, promluvím o třídách. Tak, máte několik tříd. Tedy řeknu to za Američany, protože za Japonce si ty třídy ani náhodou nepamatuju. Ale v podstatě jsou ty samý. Akorát tam máte místo plamenometčíka, máte minometčíka. No. Takže máte třídu Rife. Samozřejmě lidi, co hráli Red Orchestra 2, tak ty třídy jsou skoro stejný. Přibyl jenom plamenomet a minomet. A katana. Na japonské straně, samozřejmě. Takže, máte Riflemana. Ten má většinou jenom pušku. Potom máte Automatic Riflemana. Ten má v případě Američanů Browning Automatic Rifle, neboli BAR. Pak máte Machine Gunnera. Ten má, jak už název napovídá, kulomet, se kterým si musíte lehnout nebo zapřít o nějaký plot nebo nějakou předprseň zákopu. A teď mi to zmizelo, sakra. Pak máte samozřejmě plamenometčíka, ten má jenom plamenomet a pistoli. Potom máte team leadera, ten má samopal, potom má pistoli, pak má dalekohled. V případě Japonců má ještě tohle meč katanu. A má team leader má dva smouky a dva frag granáty. A potom je tam squad leaderem. Na to se spawnují lidi, co jsou s ním ve squadu. A kromě toho má úplně stejnou výbavu, teda skoro stejnou výbavu jako team leader. Sakra, tak načte se další mapa nebo ne? 15 sekund. To je jedno. Počkej. Team leader má dva smouky, ne. Team leader má dva smouky a dva fragy a squad leader má jeden smouk a dva fragy.
a Team Leader se ještě od Squad Leadera liší tím, proč jsou tady sovětské značky, ona se tady bude hrát klasická Death Orchestra, da fuck. Nevím ti povedať. Ne, no co, dohrajeme to tady, ona se to taky nepodělá. Divné na tom to, že jsem si vybral Amico, myslím. Jo. Jasný, a Team Leader ještě ke všemu může teda rádiem přivolávat. Respektive takhle, Team Leader a Squad Leader můžou označovat cíle a Team Leader může na rádiových stanicích, na operačních stanicích, jak se to říká, rádiových stanicích. Rádiová stanice. Prostě vysílačkou může přivolat letecký, nebo takhle, letecký průzkum může přivolat, minometný útok může přivolat, tuším, že americký můžou přivolat i útok z lodi, jako dělostřelecký a klasický dělostřelecký. Mimochodem ještě jsem vůbec nepřišel na to, jak se tyhle ty útoky mezi sebou lišejí. Podle mě jsou všechny stejný. Jiný název. Jiný název, přesně tak. No, doufám, že tam nebudeme mít tohle. Klasickou Red Orchestru, že nám tam zůstane Rising Storm. No. Co je tam dál za třídy? Plamenometčíka jsem říkal, pak je tam Sniper, jasný. Ten, jak už název napovídá, má Sniperku, má granát. Má granát? Nevím. Má granát. Jo, má jeden granát a má pistole. To je asi tam na tom nejlepší. Exactly. Jo. Sniperky jsou tady velice účinný. No a velice nebezpečné. Aj na blízko. V skutku. Protože máte samozřejmě přepínání režimu střelby a přepínání mířidel. Jo. Vezmu si machine gunnera. Ty máš snipera? Jo. To je dobře. To je moje oblíbená klasa. Skutku. Ještě bychom měli povedat, že... A tohle je moje neoblíbená mapa. Jo, ještě bychom měli povedat toto, že levely u Red Orchestry původnej a u vlastně Rising Stormu sa oddělují od seba, takže například v Red Orchestry můžete mít level 25 a tu máte, to začínáte od 12. levelu. Ano, máte tady samostatný separátní levelovací systém pro obě hry, respektive pro oba standalony. A potom tady máte zvlášť levely pro určitý třídy. A samozřejmě pro každou třídu si můžete vybrat několik zbraní. No, co k tomu říct. Jo, náš prepadám se do textury, když lehne po kopci. Jo, fakt. Já teďko nějak vůbec nemám páru, po čem střílet. Jo. Počkej, kde je mapa? Já koukám úplně... Ne, nekoukám na druhou stranu, podivo. Oni jsou toto v těch krikoch. Aha. A jak tu bombarduju, tak prostě nic nevidím. Japončík, dostal jsem Japončíka. Congratulations. Tak pojď sem, ty žluťáku. Co žluťák? Já tady jen tak střílím do těch keřů, víš co, kulometem. Jo, to musí být příjemné. Nech se trošku poučí. Tak, vyměníme hlaveň, už se nám přehřívá. To je mimochodem blbost, takhle se to nedělalo, ale okej. Okay. I'm bleeding on slowly. Oni jsou všetci rovnaký jak to krově. To je ono. Kdo to má jako se v tom vyznať? Ale tak zase mají horší samopaly. Ty Tommygany, ty jsou trošku OP. Až tak vyzerají jako krik. To je něco neuvěřitelné, já nevím, či střílám do kriku nebo do někoho. Ale my nemáme žádnýho squad leadera, je pato. Máme Team Leader, ten určitě sedí zakempenej na vysílačce a čeká na to, až mu to nějaký Squad Leader zaměří. A Squad Leadera nemáme. já mám dva zabití hustý, jsem druhý nejlepší z našeho týmu. Jo, to je, no, vidíš to. Pretty cool. A to jsem jenom vystřelil do keře. Jo, aha, krík, boom. To je ano, aha, krík. Krík. Čo se ti zdá na to směšné? To tak... slovo? Tak Krieg je taky ta německá zbraň, víš co? To je Krieg. No právě. A to je Krieg. Ale okej. Okay. Krieg nebo Krieg. Super, to s gulometom. Kde jsou nějaký? To, co bych se mohl trafit. Upředu, vojsko křesťanské, ale... No. No.
ty vole, však já to nikdy nevidím. Do kopec stromů. Já jo, já vidím záblesky v mlze. A střílím po nich. A nějak mi to... Aha, to nejsou záblesky, tak nic. To je jenom špatná textura. Skvěle. Ale taky ne, dobrý. Je taká to hroma chybí. Rozstřílel jsem špatnou texturu. Oh. Ale musím říct, že na to, že je to, že teda, no, ta džungle je tady vyobrazená úplně krásně prostě. Jo. Artillery? Šajze. Nechcu. Nechcu artillerku. Nechci, ale... Artillery, já... To respawnování trošku trvá. Jenom jsem vykouknul z toho mizerného okýnka a... Jo, a to bylo po okýnku. Ne, bylo po mně. That's a little problem. Pojedal si už něco o tom levelování těch zbraní. Tak ma napadlo. O levelování zbraní už jsme mluvili. No to ty hovoríš, jaké máme zbraně, ale o tom levelování, že vlastně jaký lepší dostane za to. Říkám, že jsem o tom už mluvil. To sami chci věřit. A hovoríš o kolikej úrovni? Ne. 50. No super. No na 25. dostane ti první upgrade a na 52. Takže, skvěle. Jo, well. Jako není to taky strašný za nás trvat těch 50 úrovní. Já mám na sniperky u Rusou 29. 29. úroveň. A tu na puške, na tej Springfieldke, 18. úroveň. Jo, ale toto je taká neprehladná mapa. Taková by měla džungle být. Náhodou tady je vyobrazení džungle úplně superový, řekl bych. Teda mohli vidět, jak funguje plamenomet. Jo, plamenomet, to je tady úplně mocná zbraň. Jo, tak víš, keď někoho smažíš zaživa, tak určitě nebudeš šťastný. Skutku. A jsem na tebe, Teo. Jo, jo. Já tady z tohle... ničím řady nepřátel. Sakra, přehrývá se mi hlavy. Ne, rychle. Cože, to už se máme stahovat, to si děláte prdel. Ústup. No, skvělý je. Proč to v té hře je? Já nevím, no tak... To je... Tohle tu hru strašně rozbí. Víš, můžeš porovnat toho Royce. Já jsem blbý, toho Verduna. S tímto. Verdun je v podstatě postavený na základech Red Orchestry, ale není ani zdaleka. Řekněme, že je to brutálně nedodělaný. Oni to teda chtějí vypustit až na konci tohoto roku, ale ta hra je celá rozbitá a dělá jich na tom málo a dělají to blbě. Takže řekl bych, že to moc dobře nedopadne. Rozhodně to nedopadne tak dobře jako Red Orchestra. Jako původní Red Orchestra, abych byl přesný. Ta původná Red Orchestra byla úžasný úspěch. To je ono. To ani nevědět, čo vás zastrelíte na tom zaujímavé. To je ono. No tak džungle, no. Mě na tom víc vadí to, že ti to jakoby nařídí ústup, když se dobije ta zóna. Protože když si to tak vezmete, tak ono by to šlo ubránit, jenomže on vám tam někdo proběhne a zabere to. A teďkon vy se musíte stáhnout, jinak vás to zabije. Jinak to zabije všechny vaše vojáky ve vaší oblasti. To je blbost, to se prostě má dobít, má se držet linie a ne takhle. My linii držíme, oni ne a stejně prostě postupujou. Proč? Já ti pojedu dále tu strašný dým, na něčo jsem teda strafil. Jo, trafil. Do hlavy, dokonce. Tady střílím Japončíkov, ale... A čo to tam tu běží? Přehřívá se mi hlavy. Zase. No tak takhle by na tu hlavy nešahal, kdyby teda byla takhle rozžavená. Ani náhodou, to by udělal jenom jednou a jako poučil by se asi. A nebo nepoučil, ale je to Američan, to se musí brát v potaz. Sakra, já ho trafím, on ma zabije. The fuck is this? Přebijeme. Když si tady v té hře dobře postavíte kulomet, tak je to prakticky nedobytná pozice. Ale ne tady na té mapě. Protože to je džungle a tady jsou Američani šíleně znevýhodněni. Jo, nemají prostě kamufláž.
Za prvý nemají kamufláž a za druhý, jakmile jim někdo zabere bot, tak buď všichni pochcípají, anebo se musí stáhnout. Což znamená, že chcípají, protože musí vylézt skrytí. Že? Ty Japončíci se nějak tohle zdychli. Co to množí, jak ty vole. To je ano. Za někdo po mě střílel. Oh shit. Ich habe eine Machine Gun, ja? No ja. Ty kaura. Je, dostal jsem munici, super. To jste hodný. Děkuji. Děkuji, mý žlutíčko. Že psí operativ do prdele. Korejci šláhnutý, alebo čo to tam... Ale Japonci. Ta je to jisté, že to tak opět. Jo, jo, budu. Grafické zpracovanie na úžasnej úrovni, podľa mňa. Jo, a... Mimochodem, ve hře je obsažen samozřejmě voice chat, to znamená, že můžete poslouchat, jak vám děti nadávají. Proč neutočíte? Utočte, utočte, utočte. To je úplně skvěle počulat. To je úplně skvěle. Potom skriče, že jich postrel a někdo běhají do prvé linie. Proč si nemůžu tady tohle hodit kulomet? No, skvělý, dostali mě. Great. Great story. To asi už nerob. Ale zajímavý, lehnul jsem si a nemohl jsem střílet z kulometu. Jako, mohl jsem střílet, ale nemohl jsem si ho hodit na dvojnožku. To je divný. No tak, bez té dvojnožky je to nepoužitelné. Přesně tak. To jaký by si střílel, já nevím, s rachytlou. A což o to, prostě... Skup. Jako, když někdo v místnosti s těbou, ty vole, 2x2 metry, tak jasné, že ho rozstřílel, ale na dělku jasný. Je to neúčinné. No, ani s tím to není moc jasný. No dobré, tak ale určitě lepší míříš, než když máš paprčák a běžíš s ním. Skutko. Ty vole, já ho stolkokrát zabíjde, vidím těba, ty jo. A jo. Ne, jsem dostat z toho. Právě si ubral, se to zdá, ne? Žiješ. Ne, neumrel. Žiju. Ty vole, jsem snajperku znovu dobil 3 kill, jo, ty jo. A jo. Já mám 7 killů. No, ujo, bylo menšík, pozor tam za stroj. A jo. Kalibr 30, ty vole. Tady je to... Tato pozice je těžce ostřelována. Viděl jsem tě, že jsi umrl, jsem to no, stavil. Jo, dostal jsem jí granátem. Nebyl to minometný útok? Ne, nebyl. Minometný útok byl o kus blíž. Já bych řekl, že dohrajeme tady tu hru a mohli bychom skončit. Jo, because, mě už to sere a nebaví, jak pořád prohráváme. Tenhle mod konkrétně na téhle mapě je prostě strašně nevybalancovaný. Navíše, prostě ti Japončíci jsou jak... Jole. Ty Japončíci jsou jak... Au. Měl bys se taky někde vyspat. No já nespím, já jsem na baterky, já nepotřebuji. Ale... Kolik. Respektuje to, že jsi na baterky, to je nám jasně známo. Ale spát musíš. Já to jsem to chcel do videa s kováme kluč. Na stimulácky nějaký. To nemusíš říkat. No tak bylo by dobré, kdyby zjistili, že jsme tam někde potulej kluč. Tak teď tady myslím bylo jasně vidět, jak to vypadá, když teda se střílí s kulometem jako jen tak s rukou. Zabil jsem jenom 2 lidi. Iba. No tak ale ona jich tam byla spousta, takže to potom byla poprava, že? Korunec mě přidal do friendlistu. Proč mě? Because you are Theo Maniac. No. Hele, teď ukážu flamethrower, takže se můžeš koukat. Jsem na spawnu 1. Ano, funkce krytí, a jinak jsme zabudli, že... Jo, jasný, kompletní podpora krytí. To znamená, můžete se krýt za překážkama, můžete vykukovat spoza překážek. Kde seš, Big Eyes? Ukážu... Ne, přestaň mi tady kecat. Ukážu úplně nejvíc hardcore zapalovač na světě. Jsem na té obrané linii. Jo, tak to je super. Jsem 14 metrů od Defendu. Mohl bys to trošku víc. 14 metrů od Defend. 14 metrů od Defend, takže... Tamhle, jo, vidím to. Sniperové není to tak jednoduché jak v Battlefieldě, alebo v podobnej no, arkadouke. Zase na druhou stranu v Battlefieldu je sniperování trošku složitější. Zrovna sniperování je v Battlefieldu malinko složitější. Ty jsi ji koupil? Jo, ani to nevím. Ani nevím odkud. Mhm,
tak pojď sem na ten defend. Jo. Já tady zapálím pár stromů, aby... Ano, všetko horí. Jo, všechno hoří a máte tady úplně high-tech zapalovač. Takový bych chtěl i doma. Velký zapalovač. Pěkně, cigárko, kysličeným etanolem. Jo, mimochodem, na některých mapách hoří i voda. Tady zrovna ne. Ale tuším, že zrovna na té Iwo Jimině na pláži kus vody hoří. Tady ne, tady se jenom vypařuje. Tak bych se ti střelil do toho. Au, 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 au. Co? Do čeho? Do toho. Jo, můžeš, dělej. Co se stane? No do batohu, no, střílej. Do nádrže. Do nádrže, myslím. No, střílej. Nič. Nic? Nič. Nic? Nič. Zrovna jsem cizím a nic se nedělal. Mně už došel plán. The fuck? Tak já jsem bez toho, bez paliva. Však si to nabíj, ne? Nemůžu, mám jenom jednu nádrž. Vidíš, vidíš mi na zádech snad dvě nádrže? Já vidím tři. Aha, tak všechny tři už jsem je... No tak to máš látky, který se mísej, že jo? Ne. Ne, ty jo. Žádné měšení nebude, žádné měšení. Jo, ale čo, robíš koktejl s tím, nebo čo? Ano. Vlastně ano. Mesita zmes. Která horí 20 sekund. Ne zrovna mesita, ne zrovna 20 sekund, ale ok, jsme z toho. Víš něco? Ne, nevidím. Vidím spoustu keřů. To je klasika. A mám jenom pistoli na to, abych se bránil. Já mám sniperku. No tak, že bys s ní něco, já nevím, zastřelil. No nic nevím. Tyjo, co dělá ten náš, tenhle team leader? On dělá úplný kulový, jak se hovorí. Oni se tu střelují tam zájem. Jo, já jsem. Teď jsem jí schytal granátem. Zase. Opět. Opět. Ty vole, tak oni se tu postřelili, já z toho nemůžem. Vlastný tým no, se postřelil. No flamethrower je tady na nic. Kurde, stále něco ustřeluje. Dobraj automatic rifle, snow. No, tady ten mod zrovna tady na té mapě mě moc nebaví, ale baví mě ty plážové vylodění. Všechny, to znamená Guadalcanal, ne, Guadalcanal, ten to zrovna není. Iwo Jima je jedno vylodění a pak je tam ještě jedno, kterýho si nepamatuju název. A tohle z toho utrpení už brzo skončí, doufejme. Už máme poslední... Ještě dva body. Ještě nám dobijou dva body a budeme conquered. Právě jsem se někam dostal, konečně zabijem a granát. Really? No jo, úžasný. Smula, to nasere. Nechám sniperku. Sakra? Oni fakticky v těch keřech nejsou vidět. Nejsou vidět, absolutně. Jako tak by to malo být asi, ne? No tak jako, ale i u Američanů. Dobré, tak ale Američané nemáme oni mají, oni mají úplně přesně ten odstín zelený, kterým jsou vybarvený ty keře. No však ale potom je velký problém něco vidět tady v džungli. Ale Big Easy zastav. Trošku se vrátí. Aha. A, dobře, tak team kill tímhle směrem funguje. Aha, to si chcel odzkoušet. Jo. Skvělé načasování. Zastav o to, co je čo. Well. You are bad man. It works. It works. Já mám tě zvědět. You are bad man. To vás zabilo. I'm badass. No to jsem jim ukázal teraz. Cože, už zase se máme stahovat. Jo. Zase, už mě zase střelej na ústupu, já už to úplně vidím. Yeah, well, covers will be shot, go fuck yourself and your family. Já se tady schovám a budu řešit plamenometem lidí, kteří budou probíhat kolem. Čo tu jim asi zdás? Byl taky oheň. Yeah, fuck. No ne, já si začnu pistolkou. Sakra, a už jdou, už jdou. Vím teď se zadu. Už vidím japončík. Kurva,
už jsem chcípnul. Ten plamenomet je na nic, je strašně na krátkou vzdálenost. Nebo takhle. Na tuto mapu se vůbec nehodí. Na tuto mapu se vůbec nehodí, ale právě na vyloděních je super na čištění bunkru. No tam prostě plivnete jeden plamen do bunkru a celý osazenstvo bunkru hoří. A když hořej, tak chcípaj. UPAJ, parchante. UPAJ. John McLean Classics. Klasika. Je to velké množstvo i těch komunitních map. Jo, a o tom bych rád mluvil, protože součástí... Go fuck yourself. Zas. A... Stop moving it. No. Nedávno byl, teď nevím jestli na Rising Storm nebo na Red Orchestru, byl tenhle... Contest. Byl na ní contest o tom, kdo vytvoří nejlepší mapu. A nejlepší mapy se prostě dostaly s oficiálním patchem do hry. Zadarmo. Patch byl zadarmo a prostě přidalo to do hry superový mapy. Fakt dobré. Ne, to nebylo do Rising Stormu, to bylo do původní Red Orchestry, no, ale to je jedno. Klasiky. Au. Teď jsem to pořádně schytal. Doufám, že mě stan ochrání před dělostřelectvem. Jo, ten je nepřenestřelný těchto látky. Je vyrobený z Chuck Norrise, lana jsou vyrobený z Nokia 3310, takže... Lana. To určitě vydrží. No. Oba šancu prasknuť. Takže takovýmto způsobem Tripwire Interactive prostě spolupracují s komunitou na vývoji této skvělé hry. A takhle by to mělo vypadat. Prostě i hned po vypuštění hry vypustit modovací nástroje pro komunitu. Dobrým příkladem kromě této hry je třeba taky Arma. Prostě Arma. Tak to má vypadat. Hra má být modovatelná, protože když prostě člověku dojde obsah, tak si může zkusit vytvořit vlastní. Čeče, já asi chcípnu, jak to tak vypadá, protože jsem teď poslední tady v linii. Boči, jak se tu vůbec toto střelá s tím barom? Normálně, jak s tom snom? S čím? S barom? Jo? Jak, bar je to prostě automatická puška. Já vím, že to neskáče jak... kůň. Neskáče, no. Ne, to super, jsem spokojený. Tak víš co, to je ta zkratka Bar Automatic Rifle. Jedna z prvních masově vyráběných automatických pušek. Ne, to jsem viděl i v Medal of Honor Allied Assault. Jo, víš, co je sranda, v Battlefieldu 1942 byl bar jako tohle, kulomet, no. To není kulomet. Není to kulomet. Kulomet. Ty ale my tady chcípáme. No nehovor. Brzo zomreme. Zas. Já se na to vykašlám. Ty Japonci jsou kurně jak kryčky. A hlavně úplně nejhorší na tom je, že tady ten, co tady stojí přede mnou a střílí, tak zakrývá jediný výlez z toho stanu, takže jakmile se někdo naběhne, já budu muset střílet a asi ho zabiju. No čo už. Plamenem. No co? To je... I'm burning. Nutný zlo. Tak mě tak napadá, mohl bych ho zabít hned. You are Batman. You're covered. You are such a Batman. Batman. Co? Ne Batman. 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 Batman, ne. Badass. Každopádně za ty peněžky, a či už za hlavou bez hlavy se ta hra oplatí. Přesně tak. Je to na veľa hodin zábavy. Někdy to vrci po čase. Au, já hořím. Vím, že čas jsem z toho divý, ale prostě... Teď jsem... Zabil jsem. Mám level 2 flame, super. No, to to bylo... Prohráli jsme. Takže, to, řekl bych, že bychom to mohli ukončit. Jo. Ty jsi to začínal, já to ukončím, protože než ty se vykoktáš, tyhle, tak začne další mapa. Tohle byl pohled na hru Rising Storm 2 Standalone Red Orchid. Já jsem debil. tohle byl pohled na hru Red Orchestra 2 Standalone Rising Storm. Ano, teď je to správně. Ano. Neboli pacifický přídavek do hry. A... Jednu z nejlepších multiplayerových stříleček, kterou teda já osobně jsem kdy hrál.
takže rozhodně doporučujeme koupit, nestojí moc a je to opravdu hodně zábavy a opravdu superová gameplay a navíc není to pitomá moderní válka, je to druhá světová. Konečně zase další hra, pořádná hra z druhé světové, i když je to jenom standalone stávající Retrochestry 2. Takže já se s vámi loučím, to byl Teo. Jo, a Big Eyes. A budeme se na vás těšit u dalšího videa. Čau, čau, čau. Ahoj. Takový Minecraft. Taky Minecraft style. Čau tě.